Čau, já jsem Johnny, vítám vás u slibovaného vánočního videa. A protože jsou dneska Vánoce, rozhodl jsem se nadělovat dárky. Mám tady svou vánoční hůl, vánoční čepici a vánoční pytel s dárkama. Takže první zajdeme za Tinkoušem. Co? Tak mám tady Tinkouše. Zlobil jsi ty parchante, co? Celý rok. Pojďme. Chceš dáreček? Jo. Super dáreček z pytlu. Už to nebude žádný klapt. Jak se celý rok choval? Můžu to roztrhat? Jo. Ne, musíš to roztrhat. Mě stívájme. O, vidlíčko. S tím si můžeš trávat na prdej? Ano, správně. Jo, praktický to dárek, co? Chceš ještě jeden? Takže víc. Jo. To je pravda. Teď. Tak chvilku na pěti. To je moje. Ta už je moje. A víš, co je to za lízátko? Ne. Jalapeňos. To bude pále. No, challenge. Tady nebo žudli? Až bude. Tak jo, všechno. Po tebe. Takže to je všechno a my teď jdeme navštívit vilu. Tak jsme u vily a jdeme předávat dárky. Jak se schoval celý rok? Byl jsem hodně. A pravdu? Co to máš? No podle toho dostaneš dárek. Můžu to dostat? Jo, tak jasně, že. To je kamo Robert. Kámo, to je profesionální dildo. Pojď. Rozbal to. A pak to zkusíme. A ještě tady máš něco? To je veliký, kurva se to otvírá. A ty. Kámo, gumový medvídky. Čili gumový medvídci. A do prdele. A ještě ti něco ukážu? To mám asi jednou spapat, že? Jalapeňo z lízátko. To jíš ty, asi veme. Kámo, ne. Každý si lízne jednou a veme si jednou gumovou medvídka. Poberem. Hej, to chci toto. Proč to nechci? To si Ej, to vždycky vím. to si vybrali. Já to chci. Co? Můžeš to vzít domů? Už to. Čemu ti to bude? Jo, to je drsné. Vymění ti to za originální kravatko na koule. To je luxus. Jaj. Co si umíš ty mamka, až to uměl vidět. Co tu máš? Ty to používáš? Dobré, jdem na to. Jak Borat. Hej, tak jdem na to, no. Jo. Tak to je hele, oranžový medvídek. Počkej, ještě. Já chci taky. Nechci jenom kousek zkusit. Tak počkat, tak 3. Palí to? Jo. Je tam to chili. Jo. No. A jo. Jo. A dobře. Je to fakt chili? A teďka jdem na to. Tak já první, jo? Tak já jdem. Dobré, jedno lízátka. Teď tak slabé.
Pořádně. Celkem moc pořádně. Ty pičovi. Sorry. Fuj, to je hrozné lízat. Kámo, vem si 3 medvídky a lízni si ještě toho. To uledělo. To berem. Tak to si dám tady. 3. A lízni si. Už mi to. Takhle hnusné gumové magvítky jsou ještě než. Ale ty máčili. Už to začíná pálet. Ne. Je opravdu jalapeňos. Ne, už ne. Už to malý prdel. A to se sní. Zajdu pro kamery. Uvidíte detailní záběr. Už pálí. Pytla. Můj ba... Takové svinstvo. Tak co hoši, jaké to je? Pálivý medvídek, vole. Co na to říct? Čili! Tak to by mohlo být všechno, ne? Tak jdeme tomu, že jo? Nepálí hůba. Taky. Tak jo, takže Musím medvídek. konec. Konec zaběrem na jalapeňo s lízátkou. A na Robertka. Dej to na sebe. Takže tady banán a nějaké lízátko se s váma loučí. Takže, že jo. Jo. Takže si to rozluč. To začalo až Je to tvoje video. No, takže se mějte, užijte si Vánoce, nakupte taky nějaké originální dárky a čau čau. Jo, A nežerte ty medvídky. jo. Ještě detailní záběr.